Tak ahoj, já jsem Lukáš, vítám tě na kanálu Get Stronger a dneska bych si s vámi chtěl připravit nebo respektive podělit se o mé výsledky krevních testů, protože si to aj chci uložit, mám to tady na papíru, kdykoliv to můžu ztratit, kdykoliv se mě to může spálit nebo cokoliv, takže si to chci takhle zvětšit skrz video. Na další krevní testy určitě chci, abych si ověřil nějaký věci, co se týče mých hormonů. Budu to tak nějak plánovat v létě, uvidím ještě skrz tu korunu a tak, jak to půjde, nepůjde. Nechám se překvapit. Jdeme na to! Takže, chci jenom říct, že tohleto bylo vlastně 2019 před dvoumi roky. Takže 2 roky staré informace, kdy vlastně jsem měl nějakých 88 kilo, myslím si, že docela jako ve formě, co to šlo, no, ale nějak nejel jsem nějakou extrémní dietu nebo cokoliv, nejel jsem žádnou tu, jel jsem si tak nějak to, co jedu vesměs furt a tady máme výsledky, takže s tím, že suplementoval jsem myslím Dčko, dával jsem tam, ani jsem tam nedal žádný minerály, jakože nějaký NextGen nebo něco takovýho, nějaký multiminerál, multivitamin a co jsem suplementoval, tak možná hořčík. A nevím, to už jinak je vlastně nic. Tak, takže draslík má být 3,5 až 5,10, já mám 4,12, což je fajn. Chlorid mám mít 98 až 107, já mám 101, což je taky fajn. Hořčík má mít 0,66 až 1,07, mám 0,90. Zinek má mít 7 až 23 a já mám 26,1, což je víc. To je docela si myslím v pohodě, jako, i když jakoby nějak jsem ho nesuplementoval, jo. Glukózu tu mám 5,19, má být 3,33 až 5,59. Inzulin je 2,6 až 25 a já mám 4,3. 2,6 až 25, jasný, a mám 4,3. Co jsem to chtěl, jo, byl jsem vlastně po těžkým tréninku předešlý den, což vlastně nedoporučuju na ty krevní testy, když jdete, tak opravdu třeba 3 dny, 4 dny mít volno. Já jsem si to přečet až potom, jo, je to kvůli té kyseliny močový, že jo, protože ta je pak jako vyšší odost. Což jsem vlastně měl i já, že jo, jsem to měl vyšší, jsem to měl nějakých, já nevím, nějakých 300 nebo kolik, nevím teďka. 300 myslím tady, no. Má být 202 až 417, jo. Tak, cholesterol 4,51 to je vlastně ten normální 2,9 až 5,00 já mám 4,51. Pak zde máme cholesterol, nebo ty ještě triacygliceroly a to máme 0,45 až 1,70 a 0,61, pak zde máme špatný a dobrý HDL a LDL cholesterol, což nemusí být, vlastně nemusí být špatně, když ho máte vysoké, jo? Nebo je vždycky to o tom poměru a já ten poměr nemám špatný, vlastně já tady mám 1, má být 1 až 2,10 a já mám 1,70, to mám HDL, to mám ty větší části, si myslím, LDL 2,58 až 1,20 až 3,00 a já mám 2,58. Jo, takže to je jenom normě. A pak zde máme štítnou žlázu, to máme 1,15 a má to být 0,27 až 4,20. Pak zde máme volný testosteron, který je důležitý, samozřejmě důležitější než ten normální testosteron. Tady máme od 2,60 až 5,70 a já mám 4,42. Nebo měl jsem, což není špatný si myslím vůbec. Pak zde máme normální testosteron, má být 8,64 až 29 a vlastně jsem se koukal na ty normy ohledně věku a tak, vlastně tady mě bylo nějakých 25 let, tak jsem měl mít nějakých přibližně 22 až 24 a já jsem měl 30,20, což je fajn. Jo, vlastně já to sám i cítím na sobě, že jako se cítím jako dobře, jo, nějakým stylem netrpím na nějakou nemoc nebo chorobu, popřípadě mám energii, jo. Vlastně cítím, že i to libido a všechno, všechny tady ty věci, že to funguje tak, jak má, a
tomu samozřejmě vděčím kvalitního pohybu, kvalitní stravě, perfektní regeneraci, že jo, do toho meditace, různé dýchací metodiky, různé další biohackingy a tak, takže o tom všem se chci právě bavit v mém e-booku a bude jich několik, takže se máte na co těšit. No a pak zde máme hlavně další, což si myslím, že je velice důležitý, a to je takzvané CRP, což je vlastně kardiální marker, kdy vlastně vám to ukazuje, jestli jste jako v nějakým zánětu nebo nejste, a ukazuje vám to vlastně třeba lidi, kteří jsou nemocní nebo tak, že jo, nebo něčím si procházejí, tak to CRPčko mají pak vysoký. A já mám vlastně, mám být 0,0 až 1,0 a já mám 0,3, což je v pohodě úplně. Takže jinak stav, tady mám nějaký stav séra, to je v pohodě všechno, no, takže to by byly jenom takové věci, co jsem si chtěl zjistit o svým těle. Tady vidíte, že minerála má jsem v pohodě, hormonová jsem taktéž v pohodě, samozřejmě nejsou tam všechny asi hormony, které třeba ještě by jsem si mohl zjistit. Klidně dejte vědět, co vy si zjišťujete skrz krev a skrz tady ty rozbory. Mějte se krásně, užívejte, skládejte básně, hlavně se smějte, užívejte si života, samozřejmě pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, popřípadě to pošlete kamarádovi, kterýmu by to třeba mohlo pomoct. Vlastně si já skrze tyhle krevní testy jsem si aspoň ověřil, že nějakým stylem mé tělo je v pořádku. Ověřil jsem si to, že to, co cítím, to i vlastně mám takto skrze krev ověřené, a těším se, až půjdu zase na další krev, až to znovu vyzkouším. Mějte se a hlavně sílu! Čau!